se v tlačenici všech těch krásných pohádek, které obletěly svět. Všechny známých pohádek, které obletěly svět. Protože pohádky někdy opravdu oblétnou celý svět, že je to tak? Je to sice pravda a já bych stejně chtěla do pohádky. Prosím tě, Zuzanku, co pořád dneska takhle zlobíš? Tedy, Jelinko, té děti, tak se mi zdá, že Zuzanka je nemocná. Poraďte mi, co udělá maminka s tatínkem nejprve, když jste nemocní. No, poraďte mi někdo. No nejprve změříme. Ano, změříme teplotu, ty jsi šikovná holka. Tak počkej, Zuzanko, tak se pěkně posád. Tak, ale kde já ten teploměr jenom mám tady. A kde? Tady je. Pěkně se a nesmíš se hýbat, to ti povídám. A aby to rychleji teklo, Zuzance, to dělají zaspívám, co říkáte? Ano? Když je hlava rozbolí, když je horko do těla, příško bolí, příško bolí, teploměr hned ukáže, kolik dokáže, zdravit tě skoro hned, zdravit tě skoro hned. Když je rýma veliká, oči plné slzí jsou, bacily se radujou. Teploměr hned ukáže, který hned tě dokáže, zdravit tě skoro hned, zdravit tě skoro hned. Když tě v krčku zabolí, když tě v krčku rozbolí, bacily se radují. Teploměr hned ukáže, jestli doktor ukáže, naše tělo uzdravit, zda ho je napít. Teploměr hned ukáže, jestli doktor ukáže, naše tělo uzdravit, zda ho je napít. A teď se podíváme, jakou tu teplotu vlastně máme, ano. Teda, Zuzanko, 37. No to přeci není žádná veliká teplota, že ne? No, tady to se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Tady takhle zlobíš. Bolí mě hlavička a chtěla bych pohádku. Pohádku. Tak schválně, no, pořádně očem, no. A koťátku. Pohádku o koťátku. No víš, milá Zuzanko, ale já zrovna žádnou neznám. No vymyslím nějakou jinou, no, schválně, no. A prasátku. O prasátku. Tak dobře, tak to bude pohádka, ale ne o jednou, ale o 3 malých prasátkách. Byla 3 prasátka malá, ráda si vesele hrála. Byla zima, foukal mráz. Kam se ptáčka, kam schovat. A prasátka stavěla domeček. Domeček si postavíme, kdo z nás nejlíp uvidíme. Do práce se dáme, nemůže přijít mráz a ne. Jedno, domek ze slámy má. Obyčejný slaměný domeček. Druhé, ruce, dřevo, přímá, ale třetí, pěkně, fichlu cihle, maltu míchá, jenom bytě. No ale jak jsem říkala, je zima a vítr fouká. Zima je tu, vítr fouká, v lese dále, co mám houká. Z lesa blíží, hlad hověru tíží. Hlad mám velký na mou věru, zrovna zaberu. Trávky sebou, mráz nesouží, kloužu se po zmrzlé rouži. Co to čuchám? Co
ti vidím tam. Prasátka jsou asi tady. Zafoukal před domem, sláma lítá kolem. A prasátko, to pryč ho nevletí. Prasátko, pryč ho nevletí, už je z domu milé děti. Věc je snadná, druhý to taky padá. To jsem ale silný vlk. Čuník je můj, než vysmrk. A prasátka mimo utíkají. A prasátko druhé první běží, křičí. Klapou nekuří, máme domek dost. Sežene, rychle hned, tlačí silou o tu zeď. Funí, hepá, dům se ne, pevně stojí v noci ven. Už to mám, už to mám. Už to mám, komínek já tu mám. Je tady Adelina, co si teďka očíká. A prasátka dostala nápad. Nápad je tu, už to máme. Počkej, chvilku my ti dáme. Uhlí šup za kalhoty a vrpletí do sloty. No a Vilímon pořádně upaloval, protože uhlí v kalhotách, to není nic příjemného, že ne?